jako teda v psychologickém ústavu jsem ještě nikdy nebyl. Jmenuji se McMurphy. Randall Patrick McMurphy. A jsem známý hazardní hráč. Co pak to hrajete? Přebíjeno. Ježiši chlapi, to tady nemáte ani na pořádný karty. No já jsem si náhodou přinesl vlastní. Co pak je tohle? To je náčelník Bromden. Jak jsi se sem dostal? Náčelníku! On vás neslyší. Je hluchoněmý. Proč ho takhle přivázali? Tak to nejlepší. To se mě líbí. Bere to člověku důstojnost. Ale ze kterého je kmene? Já nevím. Byl tady už, když jsem přišel. Doktor říkal, že je to jeden z těch, co žijí nahoře, nad peřiny, na Columbia River. Ale teď už prý snad všichni vymřeli. Absolvoval jste už pobyt v nějakém ústavu? Jo, v chládku jsem seděl v psychiatrickém ústavu. To ne, tohle to je můj první vejlet. Ale já jsem blázen, doktore. Čestný slovo. Podívejte, on ten doktor na farmě to napsal docela přesně. Počkejte, to je tady někdy z kraje. Tady. Časté projevy nekázně a ztráty sebekontroly, naznačující možnou diagnózu jako psychopat. Ten psychopat to říkal, že znamená, že se moc peru a moc šoust. Pardon. Jo, jak on to říkal? Že mám příliš velkou sexuální aktivitu. Doktore, je to vážný? Já myslím, jestli vám třeba taky někdy něco takového našli. Králík uznává, že je vlk silnější a tak si vyhrabe díru a zaleze do ní. Nebude se s vlkem pouštět do rvačky. Pane McMurphy, vážení příteli, já nejsem kuře. Já jsem králík. Všichni tady jsme králíci hopkající naším Walt Disneyovským světem. Billy, zahopkej tady pan McMurphy. Či cviku? Ukaž mu, jaký máš hebouřký kožíšek. Oni se trochu ostýchají, nejsou roztomilí. Drž hubu! Takže vy si myslíte, že ona je neporazitelná? Co byste říkali takhle si na to vsadit? Na co? Že nad ní dokážu vyhrát. Vy byste na to chtěl uzavřít docela vážnou sázku? Uzavírám sázku na to, že ji do teď nedokážu tak vytočit, že bude skákat 1,50 m. Já ty její zastydlý hormony tak nadzvednu, že ji přivedu do stavu úplný nepříčetnosti, až vypění. A tím vám nejlíp ukáže, že není neporazitelná. Do teď nevážení. Jestli se mi to do teď nepovede, tak jste vyhráli a prachy jsou vaše. Já! Tak co? Kdo má $5 a chce je prohrát? Dobré jítro, slečno Lečíová. Co pak je novýho venku? Takhle to přece nemůžete chodit. V ručníku! Ručník je taky proti předpisům? Dobře, já ho klidně sundám. Ať vás to ani nenapadne! Běžte se okamžitě obléknout. Já prosím, nemůžu. Někdo mi v noci ukradl všechno oblečení. Ukradl? Osobní svršky se měly sbírat a odnést do prádelny. William si. Do prádelny má dneska službu pan Vorem. Vorene, pojďte sem. To nevidíte, že tenhle člověk má na sobě jenom ručník. A čepice. Ne. Když on moc brzo vstal. Že moc brzo vstát? Okamžitě mu sežeňte něco na sebe, nebo budete 14 dní na geriatrii vyplachovat bažanty. Totiž pan McMurphy mi tu žádost přednesl už v ordinaci a já jsem... Tedy vzhledem k tomu, že tu je už přes týden,
tak jsem mu ji podepsal. Jo! Rozumím. Tak tedy... Byli Bibit a jeho vyjadřovací problémy. Nevzpomínáš si, Byli, kdy poprvé si začal mít potíže? Kdy si začal koktat? Hned první slovo, jak jsem začal mluvit, tak jsem koktal. Máma. Pánové, dovolte, abych vám představil Candy Starová. Čau. Ahoj. Čau. Je, dědo, za co ty jsi tady, co? Znásilnění. Miláčku, tohle je Billy Bibit. Tomu bys nevěřil, on je ještě panic. Čauky. A za co tě sem zavřeli? Maminka, páni, my tady budeme mít mejdan. Jak my? Co pak my nejsme pozvaní? Ne. Ale... Proč? Protože vás má plný zuby i kouzí. Všichni se tý slepice akorát bojíte. Ne. Víte, co teď právě běží v televizi? Finálová série, sakra! A já ji nemůžu vidět jenom proto, že jste podělaný sraby. Matejku, ale my jsme přece dělali, co jsme mohli. Jo, ty a Scanlonio. Já toho teď lituji, no. McMurphy. Věř mi, kdyby se dalo hlasovat znovu. A je někde v těch předpisech napsaný, že se nemůže hlasovat znova? Pravidla vyžadují, aby hlasování bylo jednomyslné. Vždyť je jednomyslné. To chcete, aby náčelník Bromden hlasoval taky? Všichni přítomní pacienti na oddělení. Tak takhle tady vypadá ta demokracie, který máte plnou hubu. To je pěkný svinstvo! Zdá se, že jste rozrušený, pane McMurphy, budu si to muset poznat. Sestři, máte tam pivo a horký párky? To znamená, že jsem tady zašitej tak dlouho, dokud se jí neuráčí mě pustit. Takže když dráždím tu čarodějnici, tak může ztratit zrovna tolik, co vy. Víc. Já jsem tu dobrovolně. Cože? Nejsem tu zavřený na paragraf. Ostatně na celém oddělení je jich tu jenom pár, co jsou. Vy si děláte srandu. Že si teď ze mě děláte všichni srandu. Billy, aspoň teď tady musíš být zavřený. Tak proč? Beniky, beniky, kliky, be. Co? To je taková říkačka. Babička mě ji naučila. Počkej, tu znám. Beniky, beniky, kliky, be. Letěly tři husy divoké. Jedna k východu, druhá k západu, ta třetí se podívá, kde kukačka hnízdo má. Ten nebo ten? Ten musí jít z kola, ben. McMurphy. Ty teď budeš dělat raka. Já myslím, jestli teďko budeš couvat,